postupují do zápasu s optimální sestavou, ale odhodlání tady uspět. Utkání začíná domácí Ševci ve žluto-modré barevné kombinaci a hned to hrnou dopředu. Ale tenhle zákrok prošel a tady už je Reiter. Poslal se trošku nečekaní k míči. Nakonec dobrá střela z kopaček Roberta Hrubého. A první osmý zákrok si připisuje Ondřej Kolář. Hledá Tanase Kačarabu, našel Ingra, který hlavičkoval poměrně přesně. Gólu, teď je slávisté, znovu směrem dopředu. Traore hledal Stanča, našel Stanča, ten to udělal velmi šikovně, Stanču ve velké šanci. Tak tohle byla paráda, paráda od Nika Stanča. Buchta. Plašič. Zkusí to jeden na jednoho. Ještě posouvá Oskarovi, Oskar! V té poslední fázi nechal míč pod nohou a proto to nebylo dobře umístěno. Jasný balón, ale zlínská akce může pokračovat. Hrubý využil podklouznutí Šrance a odcentroval. Slavia teď měla problémy a ještě dál může mít. Několik dobře rozjetých akcí. Teď to bylo hodně divoké s obou směrů. Kuchta dává gol! 70. minuta a slávisté jdou poprvé do vedení. Poznar si ale nedokázal odblokovat Kůdelu. Další šance a tentokrát už Poznar mohl hrát, mohl zakončovat. Tohle byla šance, na kterou čekal. Ale s tím přepuštěným balónem Janecký nedokázal porovnat a je tady Farbiren. Jal si kličku, zakončil a netrefil.